Já jsem nastoupil do E.ONu v roce 2006, takže už jedu 14. rok. Nastoupil jsem na pozici trainee a můžu říct, že v roce 2008, kdy vznikl E.ON Trend, což je vlastně část E.ONu, která se zabývá výrobou, tím, co tady vidíme, tak jsem byl od samého začátku. Takže v té branži se pohybuju 11-12 let. Přišel jsem rovnou ze školy, studoval jsem Západočeskou univerzitu v Plzni, fakultu elektrotechniky a přímo elektroenergetiku a přímo se zaměřením na kogenerace. To znamená, že můžu říct, že dokonce to, co jsem studoval, tak jsem skutečně zůstal v oboru. Ivan Tůma pomohl zrealizovat novou technologii pro 7000 město Soběslav na Táborsku v Jihočeském kraji. To má své vlastní plynové kotelny. E.ON je ale doplnil dvěma kogeneračními jednotkami, které s vysokou účinností vyrábí elektřinu na prodej a teplo pro obyvatele města. My, když jsme sem přišli v tom roce 2012-13, tak tady fungovaly normálně jenom plynový kotle. A my jsme v části té plynové kotelny, kterou jsme si pronajali od města, tak jsme postavili kogeneraci. Řeknu jenom stručně ke kogenerační jednotce. Je to spalovací motor, který spaluje zemní plyn. Spalovací motor se musí chladit, tak jako v autě. Akorát to teplo tady nemaříme do vzduchu, ale využíváme ho pro vytápění. Stejně tak vychlazujeme spaliny, to je další zdroj tepla. Takže zdroj tepla jsou chlazení motoru a chlazení spalin. A ten motor nepohání kola, jako je to v autě, ale pohání generátor. A ten generátor vyrábí elektrickou energii. Provoz řídíme tak, aby jsme ujeli 3000 hodin ročně, což znamená v průměru 8 hodin denně. A my se snažíme tu kogenerační jednotku provozovat časech, kde je to nejvíc potřeba z pohledu spotřeby elektřiny. Jinými slovy, když je na trhu právě nedostatek elektřiny, tak startujeme kogenerační jednotku, pokud je její přebytek, tak ji vypínáme. Pro nás to má zhruba roční úsporu proti tomu, kdybychom provozovali tu plynovou kotelnu jednu i druhou více než 1 000 000 korun. To jsou významné peníze, protože se to promítá hlavně pro toho koncového zákazníka, pro toho odběratele tepla, který má to teplo levnější, než kdyby jsme provozovali jenom ty plynové kotelny. V Česku E.ON provozuje 20 podobných jednotek s celkovým výkonem 16 MWh. Rozestavěných projektů je dalších 8. Efektivita provozu těchto jednotek, vyrábějících elektřinu a jako vedlejší produkt teplo, je velmi vysoká, 85 až 90%. To ví i v brněnské firmě Eligo, která patří mezi lídry v produkci sušeného mléka. Na jeho výrobu potřebují obrovské množství horkého vzduchu. Část z něj pochází právě z kogenerační jednotky, patřící firmě E.ON. To modré za námi je kogenerační jednotka. Je to výrobek firmy TEDOM a instalovali jsme ji tady ve spolupráci s společností E.ON. Já si myslím, že role pana Tůmy byla stěžejní, protože veškeré záležitosti spojené s legislativou, která obnáší instalaci kogenerační jednotky někde v nějakém závodě, tak je spojená s velkou mírou legislativy a administrativy. Tady jsem jenom vzal šanon, který je plný různých vyjádření, papírů a odsouhlasení od všech zúčastněných institucí. Silné stránky, já bych řekl, že to jsou hlavně, řekněme, ty technické, legislativní a pak hlavně, jakoby řeknu, i ty směrem k tomu zákazníkovi, hodně komunikativní. Ten Ivan je prostě člověk, který umí vnímat ty dané problémy toho zákazníka a případně i ty dané problémy, které vzniknou v rámci výstavby, předat a vysvětlit vlastně, co to všechno musí obnášet, aby se vlastně ta koneční jednotka postavila. Silný stránky je určitě komunikativnost, určitě nadhled, určitě taková pohoda při řešení problémů i složitých. A co si myslím, že je jeho velká výhoda, je ta jeho kompetence, vysoká kompetence vlastně průřezem celé energetiky.